Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u druhého videa na hru Adresite a dneska si... Počkej, cože my začínáme od znova? Jak to, že máme zase den jedna? Jak to, že máme zase jenom tři dcery? Co to znamená? Dámy a pánové, tahle hra, já už jsem ji pochopil. Musím říct, že to bylo trošku složitější. Málo která hra to dělá takovýmhle způsobem. Možná bych dokonce řekl, že tahle hra je jediná, která to dělá tímhle způsobem, ale je to skvělý systém. V podstatě, ta hra ti na začátku řekne, haha, ty nulo, umřeš. A vy si říkáte jako správný hráč, a jasně, to je pro ty nováčky. Ne, prostě pak umřeš, jo? Třetí den přijde a ty jsi mrtvej. Nikdo, konec, jdeš dál. Ale potom začne recollection. A dámy a pánové, to je v podstatě jádro celé hry, které vám umožní dostat se dál. S každou smrtí se v podstatě vrátíte v čase a odemknete si tyhle šardy, těhle 40 ze 100 šardů. A pomocí těchto šardů si můžete ten další run upgradenout. Pomocí? Z rezivělých nůžek, co znamená, že můžeš resurrectnout sestru, dceru, která ti padne. Potom, nebo Shimmering Blood, všechny dcery, kurde, sestry, kurde, dcery, řeknu to dobře, dostanou 15% životů. A tak dále. A já mám teď aktivované celkem 3, co znamená, že máme toho podstatně více, jsme podstatně silnější, ale zase budeme hrát, zase prohrajeme a já se budu jenom snažit, aby jsme odemkli třeba zabij 100 nepřátel, aby jsi odemkl tuhle. Nebo zabij 10 Corrupted Daughters. Co to je Corrupted Daughter? To nechcu. Nicméně, tímhle způsobem vy neustále pokračujete dál, ale v podstatě hrajete oznova. A to je hrozně zajímavá mechanika, kterou myslím jsem ještě pořádně takhle u žádné hry neviděl. A to je velmi cool. Takže my jsme teďka první den, samozřejmě nebudeme čekat až do toho 7. nebo 10. dne, ale můžeme konfrontovat bose hnedka z první. Nicméně, my si projedeme trošičku hry. A pak si toho bosse teda jako vypleskáme. No, pane, já už jsem teďka mistr v téhle hře, nemusíte se vůbec bát. Takže, nejprve si uděláme novou sestru. Totiž, minule jsme si neukázali jednu podstatnou věc, a to je léčení, ale to necháme na potom. Takže, vytvoříme si novou sestru. Kurde, dceru. A opět ji pojmenujeme po nějakém předplatiteli tady na YouTube, což znamená, tohle bude třeba houbičkář. To seš ty. Jak vypadáš? Dobré vlasy. Hezké. Dáme ti Blademaster, já musím říct, že tu klásu mám opravdu moc rád. Já bych se tady, až tam tady přidají nějakého katapultníka, nebo kušistku, nebo cokoliv, tak já budu hodně happy. Tahle hra pojede fakt naprosto krásně s dalšími updaty, takže ano, pan houbičkář, necháme si to takhle. Ono totiž mít takhle ty dcery, co nejvíc jich mít, je absolutně klíčové, protože healování, jsme se neukazovali healování, healování můžete udělat pouze pomocí toho, že jednu dceru stejného levelu obětujete a dáte jí životy do někoho jiného. Ono se samozřejmě ty statistiky, které má tahle dcera, trošku přenesou do té druhé, jo? Co znamená, že teďka by dostala damage plus 7 a critical plus 1, protože to je Blade Master, kdybychom tam dali někoho jiného, třeba tu štítařku, tak ona dostane životy a tak dále. Ale musí to být stejný level, takže pokud chcete hýnout level 3, tak musíte zabít level 3 a to je fakt bolestivé. Takže dost tady tímhle smutným epilogem, nicméně my máme pomocí našich remembrances, máme možnost aplikovat nějakou tu vzpomínku, takže já myslím, že si dáme vzpomínku přímo sem. Máme increase damage over skill by 20% a increase damage over skill by 50%. Tohle dává zhruba 700, co znamená, že za 140 tohle přidá 50, vyplatí se švihnout tohle. A ještě upgradeneme třeba toho tanka a podíváme se, jestli nemůžeme zvýšit ten, ano, increase the damage over skill by 50. Ono útočí třikrát, což znamená, bude mnohem lepší, když bude útočit třikrát 250 než 200. To se ten damage hodně zvýší. Takže máme boostnuté dcery, nemáme žádnou krev už a jdeme se podívat na nějaký útok. Ano, můžeme jít proti bossovi, ale to dělat nebudeme. Takže skočíme tady na nějaký fight, je to jednoduchý, což znamená, zvolíme tu štítařku, zvolíme houbičkáře a zvolíme střelkyni. Vypadají všechny dobře, všechny mají skvělý outfit, to se mi fakt líbí. No a my se jdeme teda podívat na tady tenhle level. Tenhle level samozřejmě bude. Je jeden z těch prvních, ale není to ten první, to je ten další, který už běžíme. Jinak ten boss, na kterého se podíváme, no, pánové, ten vám zuje ponožky. Jsem si celkem jistý, jestli vám bude líbit. Je to hodně, hodně hustý boss a já doteďka fakt nevím, jak ho mám porazit, jo. Mám pár tipů, jak by to možná šlo udělat, ale nejsem si úplně jistý. Máme zabít teda 4 nepřátele, žádný problém, zabít 4 animáky je easy peasy, ale problém je v tom, že životy se nám přenáší do dalších ranů a to znamená, že pokud já se dostanu do situace, kdy budu zraněn, tak budu zraněn i v dalším ranu a to je teda samozřejmě velmi nepříjemné. Tak, tady tohle je Plague Doctor, který má... Já teďka přemýšlím, jak tohle provedeme, protože... A víte co, já to udělám přes... Jo. Co znamená, že my půjdeme sem. Hezky přijdeme tady a dáme, ano, bude to dobrostu, dámy a pánové, já to vidím, ale mě to nezajímá,
protože druzí nepřátelé přichází z druhé strany, já se tady vůbec nemusím tady tímhle zabývat a já ji naopak stáhnu zase trošku sem. Tak, ona bude dlouho odpočívat, protože se mi teďka hodně unavil, ale co mi je potom? Co mi je potom? Tak, teďka utočí tahle slečna a to je nepříjemné, protože ona má damage, který je... ten shot dává 86. Tenhle cápek má štít, který má 64, co znamená, že 86 minus 64 asi nebude úplně nejlepší. Tím pádem zkusíme využít terén. Jak bychom to mohli udělat lépe? Ten shot nerozstřelí ani zdaleka tam, kam by měl, takže já ji prostě jenom stáhnu a nechám ji odpočívat, ať se dostane do pozice lépe a půjde teď pan houbičkář, pan Blademaster, který... To nebude mít úplně jednoduché. Tohle mě bude stát 58 a já získám ještě jednu možnost. Jo, to by mělo... Já ho asi nezabiju, dáme pane, já mám takové tušení, že tohle asi úplně nedopadne dobře. A on na nás dojde. No nevadí. Nevadí, co se dá dělat, no tak dostane trošku damage, bože. Nemůžeme použít ten delayed attack, protože on bude útočit za malý moment a teď už se nemůžeme ani nikam dostat, že já jenom chviličku couvnu a moje všechny dcery jsou teďka krom Hope unavené, takže nejprve půjdou tíhle, tíhle jsou neškodní, tíhle se nás ani podle mě nedotknou, nicméně ten štítař dá malý damage, ale snad to nebude zase taková perda, nejspíš to bude jenom za polovinu životu, ale dámy a pánové, polovina životu, co to je nic. Tak, bohužel útočí teda do ní. Ale zdá se, že neútočí z nějakého důvodu, protože ten jeho útok možná musí být lépe načasovaný, že nemůže pohybovat se a útočit optimální. Takže teďka tady máme dva útočníky, což znamená, my nepojedeme po tomhle. Vypadá to, že bychom to měli zvládnout, což znamená, postřelíme tohle. Dodgeli jsme, jasně, nevadí, máme dva útoky předtím, než se dostaneme do brstu, ale to je nám fakt úplně jedno. A potom pojede tenhle cápek. A to se nesmí stát, protože jestli pojede tenhle cápek, tak on by jí mohl zranit a my nechceme zranit. Dámy a pánové, zranění je bolest, takže co my teďka uděláme, je budeme doufat, že se trefíme. Fantazie, ani jeden damage, tenhle týpek nepojede, teďka pojede Constance. Ty to ukončí tohle kolo. Pojede Constance, rašne to s tomuhle šítařovi a dá mu finální tečku a dopadne to dobře. Vum. Krása. Nedostali jsme ani damage, takhle by se to mělo hrát, protože teďka nemusíme nikoho obětovat, nemusíme nikoho healovat, ale řekněme si na rovinu, 4 nepřátelé, to bylo úplně trapné, jo, tohle byl tutoriálový level na prvním runu zase, takže tady nemůžeme nic moc předpokládat, že dopadne dobře. Ale, co je důležité, jsou ty XPčka, které jsme dostali, máme nové traity a máme nové levely. Levely jsou klíčové, aby jsme porazili toho bossanda, budeme potřebovat pár nových skillů, takže se vrhneme zase do voidu a podíváme se na ten nový skill. Já dám shield bash. Shield bash dává celkem pěkný damage. A hlavně, já teď úplně nevím, jestli bychom možná mohli dát tady tohle, víte co, dáme tady tohle, dáme Blacksmith, dále Hope dostane nový skill a to bude ten Shadow Round, co znamená, že když tady někdo zaútočí, tak zaútočí ona taky a to je strašně dobrý skill, ach boha. A ve finále to bude pan Houbičkář, který dostane, a teďka otázka, dáme ten Lightning Strike anebo dáme ten Immovable Stance? Dáme ten Immovable Stance a já si myslím, že to bude úplně optimální a abychom ho opravdu... Tak si můžeme si boostnout, dostali jsme nějakou vzpomínku. Jo, jo, dáme to tady. Ten Immovable Stance je totiž strašně dobrý. On totiž se dá použít kdykoliv, on nestojí APčka, on stojí životy. Takže to je ono. Takže, den hotový, v pohodě. Nebudeme nic dělat, vyspíme se. Jdeme další den, teďka přijdou dva questy, jeden z nich bude horší, druhý bude slabší. A co my teďka uděláme, vybereme si ten slabší. A... Impossible, no tak to určitě dělat nebudeme. Impossible runy jsou fakt jako hodně složité, co znamená, vezmeme si tady naši... ne, Melody, kdo ty jsi vůbec zač? Co ty jsi vůbec zač za nulu? Tak, jdeme do runu a teďka zkusíme zase nepřijít o žádné životy a druhý den bychom zaútočili na bose. Teďka budeme doufat jenom, že se nám odemknou nějaké speciální skilly pomocí Memories, aby jsme si ty tři dcery boostli co nejvíce a pak se podíváme na toho bossa, dámy a pánové, co si myslíte? Tak, 6 nepřátel, OK. Tak, tahle mapa je taky něco, co se hodně opakuje. To mě trošku trápí, že ani těch map není za stolik. Ale jak říkám, já si myslím, že ta hra bude čím dál tím lepší v rámci nějakých těch, no, updateů. Takže, co máme tady? Štítaře, tady je střelec, takže to je úplně jedno. Štítař dojde sem, co znamená, že pan Blademaster, pan štítař půjde nahoru. A nebo víte co, já to udělám jinak. Ty půjdeš tady nahoru. Ty půjdeš sem a nebudeš dělat nic. My máme tady Blacksmith Grace. Nemusíme obětovat žádné životy, protože jestli budou útočit tyhle dva, tak oni nedají žádný damage, protože ona má štít. Hope je tady, ale ta nedostřelí nikam, takže potřebujeme 25 na útok, takže já ji umístím tady a možná... Ne, netrefí se, je moc daleko. Takže já ji prostě přemístím sem.
nebudeme dělat nic a přijde pan houbičkář, Blade Master. Tady zase samozřejmě si musíme dát pozor, kam dojde tenhle cápek, on dojde maximálně sem, takže já když umístím tady, tak to dopadne dobře, ukončíme kolo a jedem. Teďka půjdou tíhle dva, já jsem schválně umístil štítaře sem, hej, já jsem umístil štítaře, aby se utočili do něj vynuli. Nebudeš mi dávat čarčo, že ne? Dobré. Tak je tady dost nepřátel, jo, jak se vidíte, to tady celkem takové jako, ale dobré, zvládnem to, myslím, hezky. Tak, přesně jak to má být, optimální, a tady tenhle poslední střelec, on podle mě bude chargeovat jenom, jop. On bude podle mě chargeovat, nicméně s tím se dá velmi snadno vypořádat. Takže, pojede potom Hope a potom pojede tenhle cápek, takže tenhle týpek pojede jako první a Hope by si ho mohla stihnout vyřešit, ale... já myslím, že ona ho stihne vyřešit, upřímně. Takže, co já udělám, já půjdu sem. Ano. Já půjdu sem, je to trošku tady 34 a tady 31, ok, půjdeme sem. Asi se dostaneme do Brestu. Ano, tady se bohužel asi nedá nic moc dělat. Takže zautočíme sem. Tak, ten štítař je vždycky složitý na zabití, vzhledem k tomu, že jsme v tom Brestu, už tak je jedno, jestli budeme jenom kousíček nebo úplně, takže doděláme tohle. Pokud nám dá... Výborně, pokud se nám zadaří, jeden nepřítel dole a já jenom uhnu z cesty, aby jsme mohli se s houbičkářem snadno posunout. Teďka pojede Hope, na ní můžou zautočit oba dva, velký pozor, ale my to uděláme trošku jinak. My to uděláme trošku jinak, protože já tady mám v plánu udělat neskutečný play of the game, ok? Chcete vidět ten play of the game? Takže já se posunu o jednu kostku sem. Teďka vystřelíme na tohohle pána. Výborně. Zvýšili jsme i ten damage, jestli se nepletu, takže teďka to dává. Ano, jde do Brestu, vidím. Tenhle týpek je mrtvý. Pořádku. Teďka pojede tenhle. Kurde, já jsem to nevymyslel úplně. To nevadí. Tak, a teďka dáme intercepting round. Ano. Jasně. Přišli jsme o nějaké životy, vidím. Ale s tím se ho nedá nic dělat. A... No to asi musím, já jsem tak trošku myslel, že tenhle nepojede dřív, ale to nevadí, snad nebude útočit do... No tak, možná bude. Naštěstí to není zase takovej hroznej damage, já beru většinou tyhle jako takový jako až do drobný detail. Takže teďka jde houbičkář, super, on by mohl zaútočit do něj, ale on nebude. On bude útočit do tohohle týpka. Výborně, tenhle týpek je teda krásně dead. No ale pozor, tady nám na timeline svítí něco úplně... Pozor! To je ten speciální chargeovací útok, ale tím se nemusíme bát. Já hlavně nechci, aby on se přerušil, což znamená, my když se dostaneme z range, tak on by nevystřelil a to já nechci. Takže co my uděláme je, že on tady se stejně nikdo ke mně nestihne dostat, takže ukončíme kolo a teďka přijde ten útok, ale Hope, dámy a pánové, my jsme ji nastavili, ať zaútočí jako první a vzhledem k tomu, že zaútočila celkem dost, tak ten týpek nevystřelil a zemřel. Krása, ne? Aha, já tyhle komba miluju, to je úplně nádhera. Takže tenhle cápek přichází, tady tenhle týpek taky. Já myslím, že teďka pojedeme všichni, já to prostě rašnu. Tenhle týpek sem ani nedojde, takže pojedeme do Brestu a dáme mu prostě slash, hotovo, tref se. Pohoda. Výborně, ukončíme kolo, mohli jsme ji trošku posunout zpátky, teďka pojede tenhle týpek, půjde blíž, no a doděláme to v podstatě kýmkoliv, kdo bude mít tady příležitost, bohužel jsou všichni tak trošku daleko, takže mám trošku strach, jestli to bude stačit, 92, ok, tak to teda určitě stačit nebude, takže přesuneme Konstanc tady a Hope by naopak mohla, kolik on má životu, jo, by možná šlo, já potřebuji utratit méně než 20, bude to stačit? Nebude to stačit, takže musíme... utratit, ať máme 73. No tak prostě to uděláme takhle, však co se děje. Shot, do něj. Strelaj. Ona tak Konstanc pojede ještě znova. Protože jsme jí nedali jsme jí do Brestu, takže úplně v pohodě. Tak. Už se teďka nedá nic dělat. My můžeme dát ten Shadow Round, ale... Tady to nebude potřeba, takže pojede Konstanc, ta to rašne a dám mu prostě ťavku a tím svůj kopím Jasonové pícho do hlavy.
Dobré, vyřešeno. Dostali jsme minimální damage za maximální výsledek. Všechny holky by teďka měly mít další level, měly by mít další traity a hlavně bychom měli získat nové memories, které si můžeme použít, abychom je upgradeli. A to je podle mě absolutně klíčový. Takže dopadlo to dobře. Dostali jsme jeden trade, dostali jsme dva traity a dostali jsme jeden trade XPčka. Levely jsme nedostali, to nevadí, ale myslím si, že memories bychom měli mít. Ano, máme nové memories. Takže podíváme se, co tady máme. Máme. Počkej, co bychom si mohli dát? Slam. No, možná spíše bychom to mohli dát Hope. Co tady máme za memories? Increase damage of all skills. No, tak to je skvělý. To je skvělý, to je dobrý. To znamená, že my tady dáme ten rush. Tím pádem ona bude dávat poměrně velký. Dal jsem to správně, že jo? Dobrý. A ty teďka dostaneš ten Imbued Blade. Já nevím, jestli se mi to chce upgradeovat, protože to je samo o sobě hodně rychlý, hodně silný skill. Co bychom mohli udělat? Dát Constance, ten její slam. Že by dával i snížení toho armoru, to si myslím, že by mohlo být celkem cool. Takže, bohužel Hope je zraněná, je na levelu 2, takže já ji nemůžu vyhýlovat, nicméně, my dáme další den. Nezvládli jsme tu jednu misi a teďka půjdeme na bose, jo, myslím, že můžeme toho bose nechat až na konec, jo. Ale já to schválně zapnu teďka a tím, ať už to skončí dobře nebo ne, tak skončí můj run. Jak vidíte, dostaneme 50 tady těchto shardů za to, co jsme udělali, za to, čeho jsme dosáhli, za to, co jsme si odemkli. A příští run bude teda pro nás ještě trošku snadnější. Nicméně, ať už to dopadne jakoliv s tím bossem, tak je konec s tímhle runem a začínáme zase odznova. Zajímavá mechanika, ne? Takže, půjde Hope, půjde Constance a půjde Hobičkář. Cool! Začínáme mise. Tady tenhle mikro gameplay se mi moc líbí s tím restartováním. Ono to vážně působí až jako nějaká idle hra, kde prostě začneš znova, povzneseš se, získáš nějaké diamanty, odemkneš si, však to znáte. Ale tady to z nějakého důvodu funguje celkem dobře. Musím říct, že se mi to líbí. Kdyby tady bylo trošku více map a trošku více postav, tak tohle by byla hra, u které bych trávil teda hromadu času. Takže, začínáme tady. Nejspíš prohrajeme, jo. Já myslím, že to ještě fakt ani v rámci hry nemáme zvládnout. Nicméně tenhle boss je velký, má 7000 životů, dává damage přes 2 čtverečky, což znamená, že musíme utéct hodně daleko, pokud se chceme vyvarovat jeho brutalitě. A hlavně spolne 4 tady tyhle pomocníky. A tyhle pomocníci jsou sami o sobě celkem nepříjemní, ale problém je v tom, že tyhle pomocníci, dámy a pánové, mu dokážou dát bonus, zvýšit jeho movement speed, což znamená, že se bude pohybovat častěji, on se jinak pohybuje velmi pomalu, a zároveň mu dají 500 armoru. A to je prostě úplně šílený. Takže my je musíme co nejdříve vypnout. A to uděláme tím, že skočíme rovnou do brstu. Oni mají 600 životů. Takže mi tady zbyde. Mi by tady mělo zbýt na útok. A měli bychom ho zabít. Snad. Snad nemyslím. Fajn, jeden dole. On je fakt podle mě mega důležitý je zabít hnedka ze startu. Myslím si, že když zabijeme všechny, tak taky dostaneme nějaký postih. Ale to už prostě já už nevím, mě už to úplně jedno. Takže Hope je moc daleko, tu spíše dostaneme do pozice, aby neměla burst. Protože kam ten bosák dojde, to nás ještě jako nějak výrazně netrápí. Co můžeme udělat? Ne, ona by byla v burstu, ne, to nebudeme provádět. I když teoreticky se možná mohl, nevadí. Tak, ty půjdeš sem a prostě ono mě švihneš. Švihni ho nich mečem, zabij ho, hlavně se tref. Dobré. Tak, o dva méně. A teďka to bude trošku nepříjemnější. Já ji posunu trošku více dopředu, protože budeme potřebovat zabít ten zbytek. Oni se dostanou k němu. Oni úplně, a tatínku s nůžkama v zádech. Děje se, jo, je tati, oni nám zabili brášku. A oni mu dají teďka ten absolutně hloupej buff. Armor funguje tak, že odečte tu hodnotu armoru od vašeho útoku. Takže pokud nedáte damagem, teďka ve spojení na 1000, tak ho to nezraní vůbec toho bossa, jo? Tož teda není moc příjemné. A ten boss sám o sobě teda jako dojde hodně daleko. Hodně daleko. Takže já tomuhle bossovi teďka nemůžu dát nic. Nemůžu dát damage v podstatě. A on si vyvolá dalšího... boha, dalšího nemáka. Skvělý. Oni jsou teda 3 vzadu. Takže boss má aktuálně 1000 životů. Já mu nemůžu dát nic. Absolutně nic. Boss aktuálně dojde skoro všude na mapě. Takže co já musím udělat je... Já vám ani nevím teda. Já přesunu ty holky sem. Ukončíme kolo, počkáme a kam se tenhle týpek přesune. Možná půjdu do akce. Ne, dej mu armor, jasně však, dej mu ještě více armoru, úplně v pohodě. Absolutně bez problému. Ach boha, kolik dává ten boss? Slyším někoho, jak se ptá. Ten boss, dámy a pánové, obyčejným skillem dá 500, dvakrát, myslím si. Dále, vyvolá si to, a tady tohle, je, že... Change phase when last caretaker dies. Jo, to je do druhé fáze. Ach, boha.
Dobré, kde on pojede? On pojede až tady a dojde úplně kamkoliv, takže on, já se vůbec se nemusím bát toho, že bychom se dostali. Kolik by mě stálo dostat se sem? 71, to je přesně o jeden víc než, takže tady 64, ti bychom měli být schopni ho zabít. Jo, jdem pod bose, však co je? Tak. Takže pokud nechceme, ať zapne druhou fázi, měli bychom jednoho toho bose nechat, ale já nevím, jak ho mám zabít. Dobrý. Dáme si Blacksmith Grace. Armor navíc. Ty brďo. Tak, teďka přijdu těhle dva bastardi. Ukončit. Jednoho z těch caretakerů musíme nechat naživu, jestli nechcem tu druhou fázi, ale já nedám. Já neprorazím těch 500 armor. Ten 500 armor dropne, jo, to se nemusíte bát, ale to je jenom na jedno kolo, ale i tak mi to přijde úplně nesmyslný. No dějte, jak se ho drží, vole. Tak, přichází boss fight. Skvělý. Švih ho! Naštěstí útočil do tanka, který měl armor, takže to nebylo až tak hrozné. Ale jako teda příjemné to taky nebylo. A protože ten boss je úplně OP a absolutní magor, tak si samone dalšího enemáka, jo? Já jsem se toho bosse ještě ani nedotkl. Já se ho ani ještě dotknout nemůžu. Jen aby jsme si rozuměli, jo? Tady tenhle týpek má 1500 armoru. Bože. Ok, pojede houbičkář. Dobrý, já si musím ty mobky začít zabíjet, jinak bude teda problém. Takže jdeme do brestu, evidentně. Jsem zase jako upřímně moc nechtěl, ale hold, co se dá dělat? Tref se hlavně, nice. To je o jeden buff méně. Ty už tady zůstaň. My můžeme dát... My můžeme dát tohle, ale ona není v range. Ona je úplně tak blbě postavená, že tady nikomu nepomůže. Ale... Kde je hobičkář? Ne, nebudem plýtvat životy. Hobičkář teda musí jít pod bose, to bude blbé, protože on dostane damage, no. A musí jít sundat jedno z těchhle. Aspoň jedno z nich. A tím pádem, protože já i když použiju i ten její nejsilnější útok, jo, který se chargeuje 30 jednotek, tak já furt nedám žádný damage tomu bosovi. Takže my musíme zabít tohodle. Zautoč. Tref se. Nice. A jestli můžeš, tak zdrhej. A doufujeme, že je dál, že naagruje tohle. Otázka zní, na koho půjde. 5% HPček. Dojdeš sem? Dojdeš sem. Já zkusím 500 damage. To stejně nebude stačit, aby ho to zabilo. Takže stejně to bude muset někdo dodělat. Nebude plýtvat životy. Tak, přichází tenhle týpek. Úplně, tatínku, ty nemáš armor. Na! Dej si! Tak, a drží se ho, vole. Ach boha, tak jede Konstanc. A teďka otázka, jo. Máme 500 armor. Já neprorazím 500 armor. Já nemám skill, který by prorazil 500 armor. Takže já musím zabít i tohohle posledního. A tím zapneme druhou fázi, což nevím, jestli je úplně rozumný nápad, jo. A tím se zapne teda další fáze. Dějte se na to, jo. Další fáze toho bosanda. No a teď to teda přijde. Otázka, máme ještě na sobě ten buff? Nemáme na sobě ten buff. Tak si ho zapni, protože ho budeš potřebovat. Protože co teďka ten boss bude dělat, to bude úplně psycho. Ale mělo by to být OK. A já na něho můžu zautočit. On má 500 armoru. Já ho můžu zpomalit. Co můžeme určitě udělat, je tohle. Že přijdeme sem a dáme ten slam, aby jsme byli, aby ten boss byl forcenutý, locked na ní. To znamená, že my můžeme útočit zezadu. Tak, teďka přijde ten boss. Bude útočit do ní. Self-medication. Jo, vyhýluj se. V pohodě. Ne, do tanka běž. Jak to, že nejsi loknutý? Ne, pane bože. O, můj bože. Ok, dobrý, v pohodě. Já jsem myslel, že byl loknutý. Jo, jasně, a ještě použije tenhle skill bez problému. To je ten skill, když umřou jeho kámoši. Když zapne AOE damage. Nicméně, zapne ho až tady. Takže my teoreticky můžeme... My můžeme udělat to, my nemáme žádnej, my ho potřebujeme nějak zabít. A má nula armoru, teďka konečně můžeme útočit. Ale ona tam nedostřelí, takže musíme posunout se sem, Shadow Round. Dobrý, teďka nemá armor, ale budeme muset teda ho kajtovat, ty brdě, jak bosse z nějakého vovka. Takže zkusíme útočit ze strany. Máme flank, což znamená dostáváme bonusový damage. Ona by šla tímhle do brstu a tímhle nepůjde do brstu a půjde sem.
Tady by šla až moc pozdě. Ten boss je pomalý, to musíme využít, takže nesmíme jít do brstu. A místo toho, co uděláme, je, že dáme damage. Já nevím, jestli ten interrupt se bude počítat. Zkusíme to. Ve finále, co můžeme ztratit? Dáme ten interrupt a dáme i ten Shadow Round. Protože ten Shadow Round nám dokáže dost dobře pomoct. Ona se hodně sama zraní, jo, ale vzhledem k tomu, že teď jde houbičkář, tak ona pořád není v brstu a pořád pojede poměrně rychle. Tak, teďka pojede houbičkář, ten musí zdrhnout, protože ten týpek tady strašně umře, ale ne dříve, než zaútočí. Co znamená, že dá první damage. A ona by měla... Jak to, že nevystřelila tahle holka? No, už jsem se lekl. Hezky, speciální bonus. Tak, pěkný damage. A teďka pozor, kdy zapne se ta země. Tady tahle, my musíme zdrhnout, aby nebyla v brstu. Já bych strašně rád zdrhl tímhle směrem, ale to asi nepůjde. Já mám takový strach, že další salvu už nepřežije. Kam on může dojít? On může dojít úplně kamkoliv na mapě! Dobrý, já ho posunu, já ji posunu odsud sem. A dáme immovable stance, to znamená, že on pokud se, ale on se nepostaví přede mě, on má range 2. Takže on nemusí stát přede mnou, ale já to přece jenom zkusím, protože tady fakt nemáme co ztratit, on umře, houbička zemře, ať se mi to líbí nebo ne. Tím pádem tohleto, hlavně ať neumře na ten AoE damage. Hotovo. Tak, teďka to bouchne. BOOM! Jop, tohle nevypadá úplně příjemně. Pak tady máme ještě jeden damage. Self-medication, nehýluj se! Dobrý, nehýlnu se. A jde do tanka! To je blbec! To je trouba, jeden vnuškovitej! Tomu tankovi to skoro nedá žádný damage, ten jako jediný přežije ten útok. Oh, můj bože, skvělý. Jen doufám, že stihneme uhnout tomu útoku. Jo, mega! Tak, Konstanz, ten útok přijde, kdy? Tady. Takže, co stojí 25? My mu dáme tohle, ať ho lokneme tím směrem. To nebyl moc velký damage, ale to nevadí. Ona jede furt takhle? Ty brďo, drsné. Co to je? Co to bylo? To nedělej. Tak, a teďka, zdrhej. Co ti nohy stačí? A nebo, a teďka otázka dáme, panu, chceme zdrhnout? On má nějakou pasivku na sobě, nebo co to je? Počkej, co to má na sobě za damage? Protože on, ona umře, tak či tak. Příští kolo. Ale my ho můžeme trošku zdržet. Takže, co my teďka uděláme, je, že dáme další damage, ale já nechci, ať dostane další damage. Dáme Blacksmith Race, ať se dostaneme armor, kdyby náhodou. Zaútočíme znova a půjde do brestu a zdrhne na poslední chvilku. Co znamená, že takhle. Tak, to je pěkný damage. Dostane. Nice, naštěstí jsme dali ten Blacksmith Race, takže nám to celkem jedno. To byl chytrý tak staraku. Máme možnost udělat ještě jednu. A máme pořád ten Blacksmith Grace a pak se můžeme dostat. Kolik nás to bude stát tady? 14, to je přesně, co já potřebuju. Ty vole, to je jak kdyby to mělo být. Ještě jednou. Ty brďo, já jsem genius! On zase zautočí, easy zůstane maličko životu. A přesně, děje se, jo? Přesně vyjde, aby odešla z téhle range, aby ona neumřela a on na ní musel vyplýtvat jedno kolo, aby ji zabil. Skvělý. Tak, měl by být i loknutý. Ano, je loknutý, takže můžeme střílet dozad. Z nějakého důvodu nemůžeme. Protože ona tam fakt nevidí, děláš se mi srandu. To je škoda. Dobrý, takže střílej dozad, to bude bolet. Fantazie. Problém je v tom, že houbičkář tady bude muset ještě útočit. Chceme jí dostat do brstu? To je dobrá otázka. Já myslím, že ne, že to uděláme přímo přes ten Shadow Round. Ty vole, dáme, panu, my to možná dáme. Ty prďo. Dobré, nemůžeme střílet, protože by to byl brst. Takže já jí spíše jenom posunu dozadu, aby náhodou se on nenaagroval na ní. Tak, zůstaň. Teďka pojede houbičkář. A za 10 jednotek bouchne tohle. Mm-hmm. A to jak kdybych se k němu dostal, tak to je 40. To je strašný. Teďka otázka. Jak když se posunu o 7 AP?
Dobrý, ne, já jsem potřeboval vyzkoušet, jestli se pohne ten timeline. Tady mě to stalo 34, ale dostali bychom, tady, já to, tohle absolutně musím udělat, tohle nemůžu neudělat. Takže dáme tady, já bych hrozně rád dal ten Imbued Blade, ale to by začalo později. Takže já to musím dát teďka, musím dát tenhle útok a tref se. Yes, a 12, ty vole, tati, dobře. A ona ještě bude střílet. Dáme, panové, vy se díváte na gameplay úplného geniuse. Tak, a teďka. Ten typek je mrtvej. Ten typek to nemá šanci přežít. Jako já jsem taky skoro dead, jo, ale to je jedno. Já nemůžu jak zautočit, takže já prostě budu, já udělám jenom jednu věc a zdrhnu. A budu doufat, že on na mě vyplýtvá to jedno kolo. O, oh, můj bože, já jsem to dokázal. Dám, panové, já jsem toho bose porazil. Bum. Yes, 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 yes. Nehýluj se, opoř se hýlnout. On jde do hope. On jde do hope, to je blbec. Ta dává úplně nejmenší damage. A on jí dá, to proč dělá taky malý damage? Pohodě. To je neuvěřitelné. Dáme, panové, já ho můžu zabít. Já jsem to udělal, já jsem to dokázal, chápeš to, takového smrti bose? A já jsem to dal, o můj bože. Wow. Ty vole, všechny holky dostaly levely, traity. Všichni jsou teďka dost dobře traumatizované, to je mi úplně jasné. Ale my jsme to dokázali. OK. To je ten boss. To je moje máma. Who are you to question? The plague will kill us all. Each cut brings us closer to the cure. They spoke lies, little one. Too little to fight. They cut me because I could not die. We will fight for you. Release this memory to me. Tak to se zdraví, co to dovolí za odměnu. Tohle bude, to chci nějakou šťavnatou vzpomínku. Jo, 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 nějaké kec, nějakého týpka, který už dávno nežije, jasně. Surgeon has been vanquished, jasně. To jsme teda dokázali. Teď se stalo něco úplně jiného. Cellar Prison, cože? To je úplně nová sranda. 800 pointů jsem dostal. OK. Takže moment, dámy a pane, podíváme se, co jsme vlastně vůbec získali. Získali jsme teda hodně pointů, to je hromada dcer. Získali jsme traity pro naše dcerky, ale to mě moc nezajímá. A máme nové remembrances. Máme jich hodně. Newborn daughter start at mastery level 4? Všechny holky začnou na level 4, děláš si se mi srandu? Skip an era, co to znamená? To nevím. Nicméně, dámy a pánové, já teďka nemám coiny, abych to zapl, ale co já udělám, já zapnu další recollection. To znamená, ten, run v podstatě restartujeme, protože já teďka mám všechny holky stejně zraněné a to podle mě nemá ani moc smysl. Ukážeme si, co se teda stane. To znamená, já to teda vypnu, restartuju znova a oni řeknou, hej, ty začínáš znova od začátku, ale teďka to bude asi tak tisíckrát jednodušší, když naše všechny holky začínají na levelu 4, chápete to? To je, to prostě to není na XP normálně. A na 6 se nám odemíká, nebo na 5 se nám odemíká úplně nový skill, takže tady vidíme naši progresy, zabili jsme jednoho bose, dobrá práce, a teďka máme 200 pointů, takže já zapnu, ano, chceme dvě memories, ano, chceme 15% životu navíc, co nás celkem zachránilo, ano, chceme resurrectnout nějakou fallen daughter, ano, chceme určitě začínat na level 4, a skip an era, že můžeme začínat rovnou v tom dalším, což znamená, nebudeme muset zabíjet toho bose znova, takže ano, validate a začínáme, není to cool? Která hra tohle dělá, to je úplně krásný systém. Zajímavé, velmi, nepotřebuji vidět tohle, takže začínáme opravdu v té další éře, zdá se, co znamená, že teďka ten útok by měl být trošku jiný, jestli se nepletu, těžko říct, co já vlastně vím, ale ano, není tady ten cápek, kterého jsme měli zabít a nemůžu jít na bose, takže další éra, Cellar Prison, dámy a pánové, super hra, já myslím, že další video asi nebude, i když, pokud bych viděl nějakou výraznou lásku, ale nepočítám s tím. To znamená, že určitě do toho jděte, jestli máte rádi XCOM, Phoenix Point a podobné hry, protože tohle je moc hezky zvládnuté hra. Já myslím, že s každým updatem, jak říkám, pokvete jako rostlina, jako květina, protože tady opravdu přidávat nové klasy, přidávat nové vzpomínky nebude až tak podle mě obtížné. Takže děkuji za vaši pozornost, doufám, že se vám hra líbila, mějte se naprosto krásně a zatím čus.